Tohle je Nepomucenum v Římě. Tohle je římské nádraží Tiburtina a tamhle přijede vlak, který nás hodí na letiště Fiumicino. Tohle je letiště Fiumicino a tohle je letiště v Istanbulu. Na přestup tady v Istanbulu mám 7 hodin. Hledám gate D10, kde bude letadlo, který by mě mělo hodit do Chicaga. Tohle je letiště v Chicagu, teďka už jsme ve vlaku, který by měl vést k autobusu a ten autobus by měl jet do Milwaukee. Dobrá zpráva je, že se dostáváme do fáze, kdy z letadel přesedáme na autobusy. A teďka je potřeba dohnat to, co jsem několik posledních nocí zameškal, a to znamená dobrou noc. Právě teď se nacházíme ve Spojených státech amerických, ve státě Wisconsin a v městě Milwaukee. Co tady? Je tady Univerzita nejsvětějšího srdce Ježíšova, která nabízí studium anglického jazyka a americké kultury. A tak jsem si říkal, že by to mohla být dobrá příležitost naučit se něco nového, no a také najít nějakou inspiraci.